Čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u takového speciálního dílu našich Skyblock miniher. A co tady budeme dělat, Zekir? Budeme odbuchávat tento svět, tento Skyblock, a budeme se přesunout do nový. Jo, Zekir teďka dneska asi, jak jsi říkal, dvě hodinky. No. Stavěl sám nový Skyblock, takže vám ho potom ve středu ještě ukážeme, jak tam vypadá a... Já vám teďka tady proletím, ukážu vám, jak to tady vypadá, řeknu vám třeba k tomu nějaký zážitky, který si tady odteď pamatuju a co jsem se koukal, tady ten Skyblock jsme založili už v dubnu a ničíme ho dneska, že to znamená neděli 20. září ve čtvrt na 3 odpoledne a Zekir, já ještě to nebouchej, jo? No. Ty jo. Tak jsem mě spával 2 hodiny, já jsem ho stavil také 4 něco, nebo ještě včera jsme tam s tím kopřivom hrali. Jo. Aha. Ty jak jste blázni. A dneska jsem ten dom iba stával 2 hodiny. Ty jak jste blázni, ty tady si spomenu na ty stromy. Tak hey. Jako to je teda taky pěkný, ty stromy, já si tady pamatuju, jak jsme se... Ne? Tak to se nějak rozhořelo rychle. Nějak rychlo. Tak jo, tady si spomenu, tady si pamatuju, že jsem tě několikrát... Co? Co si dal preč, ten zapadlovač z ruky. Tady byl přednedávnem ještě v minulý díle parkour, tady teda Zekir teda zničil za kamerou. Tady ten domeček, ten jsem stavěl já. No a ten to já? Ne. Tady? Jo, tady ten stavěl Zekir, ale ten tady zase tak dlouho není, ten tady je myslím nějaký poslední 2 nebo 3 díly, možná jenom spíš ty 2. No tady si pamatuju, že jsem se jednou schovával a Zekir mě nemohl z toho stromu trefit, byl nahoře, já jsem tady takhle poschovaný, oni jsem akorát giloval šípy. Nech tu krávu, stejně tady umře. Já věřím, že z toho nezůstane ani jeden blok. Těch tentyček je tady opravdu hodně. Tady si to moc dobře pamatuju. Ty tady takhle, to bylo ten poslední díl, jak to bylo malinko zalagovaný, tady jsem hezky taky naschodil. Kde? A tady za ruinama. Jakoby podle baráku za ruinama. Jo, tady se takhle, tady si pamatuju, že jsem takhle do tebe mlátil, jsem chodil jsem tě domů. No, já jsem běhal takto, preč. Já jsem už byl za tebou. Takhle? Jo. No tak, to jsem asi byl nějak, já jsem byl už tu tak za tebou. Tak koukal jsem se záznam, jak jsem to viděl já? No, já jsem to viděl. Tak jo, tady jsou ruiny, to byl vlastně jeden jungle strom, na který jsme potom nalili lávu a potom jsme to polili vodou, a že vzniklo tady to. Počkej, kde to bylo? Kde je to místečko? Počkej, čekej. Počkej, kde to bylo? To bylo někde takhle, myslím, nějak probouraný. Nebo kde to bylo? Bylo někde co? Tu? Ne, protože já jsem si teďka vzpomněl tady na jednu scénku, jak byla, co mám na Facebooku ve videích, jak jsem tady takhle, co jsem mátil, já jsem tady tak, ty běžel, já jsem se tady takhle odboostnul a ty si proletěl až dolů. Tak jsem, co? To jak si ma zhodil, jsi mě odhodil tak 10 boků. Máteš? To bylo taky tady v těch ruinách. Tak jakým... by se těž dalo dobře skryt, pozri tu, jako jsem. Kde si? No, tu ty vole. Dole, jo, vidím to, vidím to. Počkej, kolko to je bokov, jsem na 44. Nevím. 65, no. Přežilo by se to? Počkej, otestujeme. Počkej, já si nastavím bagame, žuve. Aby jsem si musel potom givovat na zpět, jsem zapadl mač. Či, maka. No, jedno srdíčko. Jenom? No. Počkej, to nějaká blbost. Jedno srdíčko mi ostalo, jako. Aha, já myslím, že ti to ubralo jedno srdíčko. Ale dalo by se to. No. Tady to Zeky stavil taky poměrně, dalo by se říct přednedávnem, asi někde na konci školního roku. Tady to, tyhle ty cestičky, tohle, ta fontána je tady teda deal. S tím píknem, ale tady to je tady novější, tady ty cesty, a tamhle to jezírko. Gorové vody, co mají 100 stupňů. Čiž nejde. Počkej. Tady je ten beacon, ten jsem stavil taky já, Zekir ten stavil tu fontánu, já jsem stavil tady ten beacon. Myslel jsem si, že to bude vypadat pěkně, že to poženou takový ty světla. Bohužel, jak vidíte, nikdy jsem to nepovedl zprovoznit. Tak jo, a já si myslím, že asi můžeme jít na to, ne? No tak jedem hrát ten strom. Jo, odbouchneme to a pojede to takhle pěkně dolů. Tak já zůstanu asi někde tady, já budu to sledovat, přizoomuju si tě hezky, pomocí Optifine. Optifine? Nič ty já nahoře, nič ty já potom. A potom to zaprvé odboukni. Můžem?
odbuchnuté. Ty vole. Lidi, čumte na to. Schválně, jak mě spadnou FPSka. Wow, wow. Já zatím v pohodě. Já taky, 60. Já zatím v pohodě. Typiko. No teraz. Teď to spadlo? Já zatím furt v pohodě. Bum, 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 bum. Já mám... Je, teď mě to spadlo. 6. Ty vole. Najde to teďka kousou úplně. Hej, tak teď se mi to geniálně kousou teda. Aj mě. Typiko. Wow, no. Wow. No, zase, či... zase. A já. Typiko. A fontána to přežila, vidíš to? Já to mám nějak. Diskuidi, vidíš je. Wow, ty jsou blbý. A koukám, že zruň to většina přežila a tady přežila část stromu, vidíš to? Ne, já to mě reaguje, že to ještě bucha. Ještě furt? A už se mi to odlaguje. Sakra. Vole, tolik ruiny ještě tu je. Ještě přežilo, pojď se ty squidy. Kolik jich tam je? Oni se furt spawnují v té vodě a pájdou. Čum na ně. Je, ty jsou blbý. Zase se tam za chvilku spawnují, čekej. Taky myslím, že se za chvilku spawnují. Co to bouká? Jo, strom ještě. To ne, to musíš mít nějakou pevnou podložku, protože ten vršek ti přežil. Aha, až tam hore, to je. To zase nevšimlo. A zruň toho docela dost přežilo. No to jsem tak dole, to neboj, ten tyčka vůbec. Až dole jsem to nedával. To bylo iba jeden tajzer. A ze stromu nepřežilo nic. Aha, to jsou nějaké stromy maličké. Na to kolik veľa jsem tu toho dal, no tak. A to šla nevidí, že to ty ruiny kurňa tolik přežili. Hlavně, že teraz mám 200 FPS. Já 60, že natáčím, máme frapsu víc povolený nemám, ale... Tak ta fontána prežila, ale bylo tam i voda. Nemůžu, tady jsou ty gorové vody, jak jsi to nazval? Jej, s tím názvem teda vůbec nesouhlasím. Je, tam je byl můj beacon. Tady ty irony. Je, ještě to přežil, vidíš, jak je poctivě udělaný, přežil? Dvakrát výbuch TNTčka. Až teprve třetího zničil. Je, tady jsem taky spawnul squid. Ježiš, ty jsou blbý. Víš, tak tady to asi můžeme skončit, ne? Je. Ne, fontánu ne. Okay. Počkej, tam máš vodu, to si moc nepomůžeš, kámo. Vidíš? Si to z... A něco to zničilo. Počkej, to uzavřím tu vodu. Uzavírka, panové. A pak to bouchneš. Ještě tu máš, nekonečný zdroj. Já tu nějak nevidím. Ještě tady máš nekonečný zdroje. Ne, a když s tím pomůžu, protože ty to neumíš. Ty. Tady máš nekonečný zdroje, ty jo, ještě. Takhle, takhle. Už by to mělo být všechno, teď. Bum. Ach jo, fontána pěkná to byla. Wow, wow. Je? I do těch ruin to odskočilo. Až ty. Sem. Jaký to stačí už. Ne, jsme to nižel se, bude to prázdné ta. Ne. Taky já to nechci mi přiš... No já tady přežil část toho baráku. Koukej. Tady jsou z toho briky. Vidíš, jsem nepocitil podstavený, tam víš, kolik bylo na jim TNTčka? No, se schválně potom poslechnu, nebo to řekni teďka, kolik máš. Položenýho. TNT. Tisíc. Ty. 76. Že tě to bavilo, jak zlovo to prostě tě pokládá. Dohodně. Já ti pomůžu s tím, tady si vezmu TNT a jedu tu druhou stranu, takhle, tady. Hide in the hole. Cože? Oh, bum, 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 výbuchy, typika. Dobré, necháme to, tak to nebaví. Mě taky už ne. Aha, tu je. To golf opaka zlého. Tady ti to ještě přežilo. U mě za tebou. Ty přežil je TNTčka. Au. Trošku mě to boosto. Trošku. Taky. Ta páčka se nebo odletí do voidu. No a prosím, už padá do voidu. Tě ještě toho dost. Fuk. Padá.
Počkej, tak to si tam nebouchlo dál. Já už to bouchá. Oba si imigrant. Dobré, stačí už. Už to nebaví. Ani mě. Tak to ukončíme. Tady to video na chvilku. A ukážeme nový skyblock. Skyblocky. Aha, ještě tu. Uf, jak to spadlo, přesně. No taková řetězová reakce. Tyjo, mě vadí, jak tady furt padají ty skvědi z té vody. Kudělám, proč ta voda nepřestane týct? Co to je za vody, zase tady to? Aha. To všechno jsou gorové vody. No, to chci zničit tak, když tady máš bloky. No, no. Počkej, já vím, jak to zničím. A mě to napadlo. Už to mě je. Už to poteče. Hej, pojď si daj si game mod 0 a pojď game mod 0 a pojď upávat, kým nedojdeme ku vojdu. Tak čus. No ty pičo. Dělej, dělej, dovody, dovody. Ne, já jsem nedoletěl, ty hajzon. No počkej, já teďka budu padat furt, ale. Tak se trám do té vody. Dělej, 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 dělej. A děťa to ne, já to nestih. Aha, teď to stihnu, teď to stihnu, teď to stihnu. Teď to stihnu. Tak to ukončíme. Dobre, počkej, už to jde. Pomaly. Tak jo lidi, jak my se teda teďka na chvilku s váma loučíme. Děkujeme, pro tuto chvíli vám děkujeme za skvělutí. Doufáme, že jste si užili tady to velký ničení našeho skyblocku a my se s váma tady pro dnešek loučíme a zase někdy ahoj u dalšího skyblocku miniher. Co Zekir? Hovado. To máš za to ty hajzle. Je, jak tam furt padá. Tak jo, takže zase někdy ahoj. Co? Pošlu ti ten post. OK. Jsi to mal pěkné. Tak řekni, řekni čau. Čau. Čis. Takir. Takir, řekni čau. Na co jsi už povedal? Takir. Takir, řekni čus. Ne. Takir. Ne. Takir. Čus. Takir. On má zase mute ten blbec. Takir, řekni čus. Nemám. Zekir. Já nesom debil. Tak ni čus. Čus. Tak jo lidi, jsme zpátky, před chvilkou jsme tady odbouchli ten náš poslední skyblock minihry a teďka tady ukážeme, co tady Zekir asi dá za ty 4 hodiny postavil. Že? No. Tak jo, takže mu to, takže to teďka ukážeme, Zekir k tomu hlavně bude mluvit, protože to stavil volně, já jsem se tady na tom tentokrát nepodíval a Zekir může začít provádět. Přesně ještě 491 hodiny. Jak vidíte, tak mám teďka textur, který se jmenuje Flows, už jsem s tím jednou, jsem s tím párkrát hrál, ale taky říkal, že teďka si ho mám nainstalovat, protože s tím to právě vypadá. Víte, co pak to tu máme? To je taký rybník, to robil vacroník. Je. No kopřiva, to je jedno. A nesymetrické, zabanovat. To jsou nějaké farmy. Jo, co pak to tu je? Vít, dýně, mrkve, brambory, melouny. Asi. Tak na střídačku, že? Drevo, swipe, slonový. Jo, vidím se kým, ne? Co pak je to tamhle vzadu, jo? Nějaká fontána? Může být zase fontána? Tyhle ty na té cestě se bude dobře odstřelovat. Čípama. No ne, nebo máš tu poty. No to jedno, tak ale můžete zabít, přece těma šípama, musím tě neschodit. O, pěkná fontána, pěkná, ukáž, kupá z hora. No, něco takového by jsem klidně postavil Lesbildu, co ty na to, nějaký takový fontány? Jsem tam občas, no vidíš Lesbild, potom můžeme třeba klidně zase dát. No, a jdeme teda tu. Tak, že, já bych, počkej. Dobrý, už běžím. Já to nechtěl utíkat. Tak běž, běž, běž. Utíkej, ty už tam měl být. Ale vidíte, že už se nám před náma něco rýsuje, co pak to je Zekir? No, dom, moderný. Takže. Toto nie je súčasťou prehliadky. Hej, čo, prečo to nezomrelo? Poď sem. Tak. Pretože máš asi nejaký od Vietnamcu, nekvalitní meč. Nekvalitní dia. No, to chce preletieť? Mô to nechtiel preletieť nejak. No, bo to je jedna pol boka vysoké. Nemžem, že jedno preletelo a dve nepreleteli, to je za blbosť.
No nic, to je, no, pojďme. Tak, O, tu. jaký. Kde budu kazné pro ty fontánky? Čuník. Po bokách jsou také fontánky. Jo, tam je druhá, víš? A to jsou také Jsou úplně rovnáce. stejný, ne, ty fontány. No, a je rovnako třeba, tak. A tuto to je jiné akorát. To jsou nějak symetrické. No, Také to zase si hračky. říkám. Tak to chceš předělat, máš to asymetrický. Jste Mně se narovná. Endstone. Endstone. No. Pak to je tady. Tu. Krb. Na židou. A tu taká terasa menšia. Jo, tu je stýpka, proletí se. Pohem. A je ovce? Ej, prase. Tu jsem se chtěl schodit, já tam je druhá ovce, tu mě nech. Mně to je krava. To je ovce, ty vole. Nepoznal jsem ovce od krávy. Proč? Aha, já jsem viděl tu jednu. A jeho robu dělat jeď. Ne? A co Zekir? Taky ne. Ale jo. No takže, takže... to je ta trasa. Kdy je slunko, kdy je prší, nebo tu je střecha. Tu je taká to zahradka dnu. Možná to připomíná ten, jak se to jmenuje. Domeček na pláži jsme stavili. No, co se jmenuje? Máš telefon? Co? Že máš telefon? O ne. Tom, tak... Aha. Tak tu je taká to terasa, jedáleň. Ty a tady to je fakt jak ten domeček na pláži, břízový. Podlaha, strop, tady to je z kvarcu, ty vole, jo. Ne? Ne, tak, klej. Moderní dom. Aha, tu, tak tu bude kuchyňa. Tu je jedáleň, aj tu bude ako keby jedáleň. Ja. Tak, a tu bude vzadu zahrada. Tu je tiež taká terasa menšia. Tu bude ešte Zbyko. To tu, celé z, toto tu, z toho tu. Tady kuchyně, člověk se napije. Sluníčko. A propadne se někam dolů. No, kurde, takový nebezpečný, aby tady mi to aspoň pot nebo břídě. Tak, co to zatvoríme za tělo? Pojď pak tu. To je druhý patro. Zase krp. No, hoří, to je hoří. Propojené. To tě nechytne to dřevo? Ne. Co tady to? Ani Quartz, chytně, ani toto nechytně. Dobrdové. Ježíš, ty jsi šamatér. Ty jsi šamatér, lidi, vidíte ho, jaký to je bůh. Je, venku prší. Tak, toto. Nechytně. Prší. Tak, možná vypršuješ jíst. Tak, prosím tě. Tak, můžeme jíst tu. Je, díky. O, to slunce. Hej, oce to slunce vypadá drsně, pojď se podívat ho ven. O, to chci screen. To je ono. I s tím interiérem to vypadalo drsně, počkej, ukáž. Ty piko. Je fakt drsný, ukáž se zekrem. Vůbec to vypadalo drsně, fakt. To fakt vypadalo drsně ten západ slunce. Počkej, ještě stadil si to odpotím. Pozor, goríš. Tak, a s tou svěpkou to je nejlepší. S tou svěpkou to je nejlepší. Tak co pak to máme tady? Co to je? Tak to je taká je to? Izba. O, pokojíček, polštáře dokonce i. Co to je za no. Bok? Sníh? On má sníh v posteli. No, tak keď ti jde k rozmozku, tak si dáhneš na krga, ti jde pohodě. Veranda. Pěkný, pěkný. To flow se mě stejně tím říže hrozně líbí. Jsou fakt no. Pěkný. Tak, můžeme jíst. Kam teď? Tu. No, tu je svěpka. Pak je to tady. Nějaká technická místnost, nějaká pracovní? Ne, to je spálně. Tak to je taká díra v stěně, ale to je dvojité urobené, že je to dvojitá stěna. Jo. Takže mi to tak pěkně vyšlo. Mm-hmm. To pěkně vyzerá. Jo, pěkně to vypadá, chodí jo. Tu telka, počítač, skříňa. Počkej, já jsem se tady buknul. Dobré. Jo, počítač, to je dobře, to je pěkný, pěkný, a fakt to tady máš pěkný. Tak a nad každými dverami je takto bělé a white grey. Mm-hmm. Tak. Tak no a jo. Tu je... Počkej, guvno. Počkej, tady něco chybí. Kde? Tam jsi měl díru. Káš, tak, no. To se ještě, a tu je ten vzadu, ten krp urobený takto. Pěkný, ukáž, to vypadá zra... Wow, tady to dokonce taky hoří. Pěkný, fakt moc pěkný, to tady máš. No, aby tam byl ten dým... No, a co je to tady? Tady ti dostane střeše plevel. Kurňa, vytrhej to. Ne. Zničí ti to střechu.
A ukáže ten vrač, jak vypadá zvenku, koukejte na to, vidíte ten bláze tady postavil. Pozor, to vyzerá pěkně. No, hlavně z té přední strany, tyjo. No, a tu z toho boku, jako tu žlutý, je taky podohovaste okna. Jo, máš pek. Klidně by se něco takového klidně postavil v Redsboldu. Ale zpět, tak stadion to vyzerá z toho tu. To vyzerá dobré, stadion. Kaž? Tak můžu dát miniaturu, pojď, uděláme si tady screen jako miniaturu. Vidíš, tak na té druhé slep nějak doprostřed to zkus postavit. Já už mám fotky, takže aj z vás radníkom pri západě to máme, slunka, urobené. Tak, tak jak to je? Počkej, time se 13 tisíc? No, zkus. Jo. Ještě 12. A počkej, já to přepíšu, trojku na dvojku, ukáž, hop. Jo. Tak já si připravím. Máš screen, ukáž, mám to ve dvojku. Jo. Takže udělám si klidně screen takhle už s tím sluncem. Mám ten screen, jo. Tak lidi, já tohle je pro dnešní, pro toto video už opravdu všechno. Ještě děkuji vám za shlednutí, doufám, že se vám to líbilo. Pokud to nezapomeňte to ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme a určitě napište, co si myslíte tady o té Sekirově stavbě, má to tady fakt moc pěkný, mně se to opravdu líbí. Co myslíš, Sekir? No. A určitě se těšte tady na další díl Skyblock miniher. Zase tady bude určitě spousta nových skříží, spousta srandy si tady užijeme. Co? Tak si ma zhodil. Čo to, jak si ma zhodil? Pamatuješ? No. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek kloučíme a zase někdy ahoj. Čus. Počkej. Dobré. Čus.